Začala jsem hrát s klukama, začala jsem hrát ve 12 letech, takže docela pozdě si myslím, ale postupně jsem se dostala k lepšímu týmu, takže to bylo fajn. Osm. Asi dlouhý běhy. Myslím si, že budeme dobře týmově sehraný. Náš cíl je sehrát se pořádně v týmu, protože máme spoustu nových hráče. Fanoušci jsou super, chodí jich docela dost. Domácí prostředí. Aby jsme si to užili a dali do toho všechno. Jsme rodina a jsme týmoví.